Dobré odpoledne, milí přátelé, kolegyně, kolegové. Pěkně vás tu vítám. S některými z vás jsme se asi viděli už na té předletní škole. Mohl bych se zeptat, kteří z vás tam byli před... Děkuju pěkně. A pro ostatní se musím představit, jmenuji se Sokol a přednáším tady filozofii a antropologii. Já bych vám vlastně gratulovat, že jste byli přijati, mám z toho radost a pěkně vás tu vítám. Nejenom dnes, ale vůbec na školu. Ale hned musím říct, že si nejsem jistý, jestli jste se nespletli. Jestli jste víte, co děláte. A tak bych dneska chtěl říct pár slov k tomu celkovému smyslu studia, k čemu vlastně je, proč je jiné než jiná studia na univerzitě a jiných vysokých školách u nás. A povzbudit vás ke studiu a zároveň také varovat. Ti, kteří eventuálně se ucházeli o studium bakalářské studium humanitní vzdělanosti v takové představě, že to je snadný diplom, tak se asi spletli. A bude záležet hodně na tom, co od samého začátku se svým studiem uděláte, abyste v tom, pokud jste jaksi na nesprávném místě, tak abyste to nahlédli a opravili. To prosím neberte jako strašení. Ale je to tak, že z těch, kteří byli v minulých letech do tohohle studia přijati, ještě se nestalo, aby větší polovina absolvovala. Takže ten, jakkoliv to neradi máme, nemáme rádi, snažíme se tomu předejít, tak se to stává. Studenti to nechají, protože vidí, že je to obtížné. A tak bych byl hrozně rád, kdyby se vám to, nikomu z vás se to nepřihodilo. Kdybyste, ale teď ta věc je dost ve vašich rukou. Vy vstupujete, ještě možná bych měl připomenout, že jako technickou záležitost, že ve čtvrtek má tady pan docent Pinc další úvodní přednášku, nezanedbejte to. Řekne vám konkrétnější věci a dobré rady do studia. A začátek je ta chvíle, kdy se tohle musí, kdy na tomhle hodně záleží, jak si nastavíte ty výhybky a jak si nastavíte svůj studijní režim. Kolega Pinc je velmi zkušený člověk a umí dobře poradit. Ocitli jste se, jak víte, na vysoké škole, na univerzitě a ta novinka, pokud jste už někde nestudovali, tak spočívá v tom, že na vysoké škole učitelé vás neučí, ale učíte se sami. To je sice pravda i na střední škole, ale v menší míře. Prostě na vysoké škole se předpokládá, že student sám se chce něco naučit. Zkoušky a takovéhle věci jsou spíš jenom podpůrná záležitost, která vás má povzbudit k větší píli, ale to, o co jde, vlastně máte vy v rukou. Žádný učitel vás, zvlášť v tomto typu studia, k ničemu nenutí, ale velmi záleží na tom, jak se k tomu postavíte sami. Protože dnes jaksi znalost latiny silně upadla, tak si většina studentů nevšimne, co znamená slovo student. To je participium slovesa, které znamená usilovat, snažit se o něco. A v minulém století, možná jste někdy slyšeli jméno Jakub Hron, to byl takový brusič jazyka, středoškolský profesor fyziky a matematiky, který psal knížky o tom, jak by se cizí slova překládala do češtiny. Některá ta slova jsou kouzelná. Tak jemu vadilo, že pro kde co v češtině používáme cizí slova,
tak se snažil, pokusil přeložit také slovo student. Nikdo neslyšel. No, ten Bažák, správně, ano. Takže podle Jakuba, děkuju. Takže podle Jakuba Hrona student se má česky říkat bažák, protože po něčem baží. Tak jak vás tady tak vidím, že po něčem bažíte. A tak si uvědomte, že to znamená studium. Studium není jenom to, že někam přijdete a řeknete, udělejte se mnou něco. Vy sami musíte bažit. To, co se máte tady naučit, je, zase budu nepříjemný, je to, co nevíte. Naprostá banalita a přece velmi důležitá. Stává se, že studenti se domnívají, že v tomhle jaksi liberálním režimu studia vlastně stačí, aby říkali své názory, to, co si myslí. V humanitních oborech to jakž takž vypadá, že by to tak šlo. To nikoho nenapadne v matematice nebo v chemii, ale v humanitních oborech jsou lidé, kteří si to myslí. A to je těžký omyl. Vy sem chodíte proto, abyste se dozvěděli něco, co jste nevěděli, něco, co si nemyslíte. To neznamená, že byste s tím museli souhlasit, ale musíte se to naučit, protože to je podstatná složka právě toho studia. Nevím, jestli jste zaregistrovali, v posledních letech je celá řada zajímavých vědeckých prací o tom, jak se člověk učí. To, že se nejsnáze učí malé děti, docela malé děti, to všichni vědí. Darwin prý kdysi řekl, když se ho ptali, v kterém věku se toho nejvíc naučil, tak řekl do 2 let. A to je pravda. Do 2 let člověk zvládne největší objem toho, co se musí naučit, včetně řeči. A dnes víme, že ta schopnost se učit postupně v životě klesá. A podporuje, udržuje se ku podivu tím, že se člověk učí. Možná jste zaregistrovali, vyšla nedávno velmi zajímavá knížka německého neuropsychologa Manfreda Spitzera, který velmi přesně a přesvědčivě dokazuje, že náš mozek není krabice, která se naplní a pak už je plná. Naopak, mozek funguje jako nafukovací balónek a vejde se do něj tolik, kolik se toho do něj nacpe. Ta schopnost se učit se podporuje tím a prodlužuje v individuálním životě tím, že se člověk učí. Takže člověk, který se hodně učí, tak si ten mozek prostě funkčně zvětší. Ne, že by mu narostla velká hlava, to ne, co se týče funkce, to je schopnosti se učit, ta se podporuje tím, že se člověk učí. A vy jste ve věku, kdy ještě pořád si můžete tuhle schopnost prodloužit a je hodně důležité, jestli toho využijete. To, co se tady budete učit, se učí člověk tím, že poslouchá a čte, diskutuje, vyjadřuje se a píše. Takže v dobách, kdy ještě to naše studium budilo všelijaké pochybnosti a velkou pozornost, tak se nás často novináři ptali, co tady vlastně učíme. A ta jednoduchá odpověď byla, že učíme mladé lidi číst a psát. To vypadá jako absurdita, nesmysl, a přece to tak je. Vlastně to, co se snažíme se studenty v tom bakalářském studiu udělat, je podporovat jejich schopnost číst, poslouchat, rozumět, přemýšlet o tom a sám se vyjadřovat. Tohle není žádná odbornost. A přece je to něco, co v téměř každém povolání potřebujete. Jestli dovolíte malou osobní zkušenost, já jsem byl v roce 1998 krátce ministrem školství. A když jsem
prvně přišel do tohoto úřadu, tak jsem zjistil, že ministr má každý týden zasedání vlády a na to zasedání vlády dostane, řekněme, 20 až 30 cm vysoký stoh papíru. To je evidentní, že nemůže přečíst, i kdyby nic jiného nedělal, než jenom četl vládní papíry na příští schůzi. A tak jsem zoufale po tom úřadě hledal někoho, kdo by byl schopen pro mě část toho stohu přečíst a zodpovědně mi říct, co je důležité, čeho si mám všimnout. Ukázalo se, že z několika set úředníků toho byli schopni asi, jenom asi dva nebo tři. A přitom je to taková elementární věc, která se často předpokládá jako samozřejmost. Takže my se domníváme, že to je ta první věc, kterou se tu musíte naučit. Co to znamená číst? To samozřejmě neznamená jenom jako slabikovat písmenka nebo slova. To znamená ten text, nějaký text, i třeba obtížnější nebo složitější, pochopit. Porozumět tomu, co ten autor vlastně říká. A případně to stručně vyjádřit vlastními slovy. Tohle s tímhle se tady asi často setkáte, že byste měli napsat referát z přečtené knížky. Je to důležité také proto, že pokud si na tohle to zvyknete a něco čtete, co není zrovna jenom detektivka nebo Harry Potter, takže si z toho děláte nějaké poznámky. A že si vlastně vytváříte takovou jakoby kondenzát z toho, co jste četli. To je pro každou soustavnou práci, vědeckou, filozofickou, strašně důležitá věc. Protože toho, co v životě přečtete, je hodně. Pokud si rozumně vybíráte četbu, což vřele doporučuji, tak se může stát, že tyhle věci budete v dalším svém odborném působení potřebovat. Až budete psát bakalářskou práci, až budete a tak dále a tak dále. Případně sami nějak odborně pracovat. A tak vřele doporučuji, zvykněte si na to, když čtete, dělat si poznámky. Někteří doporučují papírové, já sám mám docela dobrou zkušenost i s poznámkami v počítači, tady bych nebyl na něj, ale v každém případě je důležité si jakoby se naučit z toho, co čtete, si vytáhnout to, co pro vás bylo nové, zajímavé, co byste případně mohli potřebovat. Strašně si tím ušetříte práci, až se budete připravovat na nějakou zkoušku nebo až budete psát bakalářskou práci. To, do čeho vstupujete, je zvláštní druh studia, charakterizovaný tím, že každý student má jiný program, protože si velkou část toho programu volí sám. To podtrhuje vysokoškolský charakter toho studia, jak jsem o něm mluvil, že to studium máte z velké části sami v rukou. A to samozřejmě svádí k tomu si ho nějak redukovat a hledat tu nejsnazší cestu k cíli, jak s co nejmenším množstvím, s co nejmenší námahou se dostat k vytouženému diplomu. Ale to je velká škoda a vlastně škoda času. Protože studenti, kteří se na zkoušku připravují tím, že si někde opatří nějaký pokoutní seznam otázek a místo, aby se učili tu věc, učí se ty otázky, tak vlastně maří čas, protože z toho nic nebude mít a vůbec je to škoda, je to omyl. To, že to studium máte takhle z velké části v rukou, je stará myšlenka, když naše univerzita se chlubí tím, že vznikla ve středověku ve 14. století, a tehdy se takhle učilo. Studenti vstupovali nejdřív do toho, čemu dnes říkáme zase bakalářské studium, kde se učili číst a psát, latinsky rozumí se, a vyjadřovat. A teprve, když tímhle přípravným studiem prošli, tak
byli způsobilí se zapsat na nějakou z těch tehdy odborných fakult, které tenkrát byly jenom tři. Tohle se později pod tlakem, a teď s tímhle si později ty univerzity úplně nevěděly rady, a v raném novověku, od raného novověku se to studium začalo jakoby unifikovat, takže se všichni studenti učili totéž v tom daném oboru. To šlo do té doby, dokud bylo možné jakž tak zvládnout celý obsah té vzdělanosti. Musíte si uvědomit, že v 16. století se ještě normální člověk nic nevěděl o nějaké vědě. Všecko byla filozofie. A včetně, že ještě Kant se považoval za filozofa a další vědci. Samozřejmě Newton třeba, pokud se nepokládá za teologa. Pod tímhletím tlakem se tedy vznikla a v osvícenské době, v době absolutismu, panovníci přišli na to, že vlastně univerzita by měla být jakési učiliště, kde se připravují lidi pro standardizovaná povolání. Pro ta povolání, která řekněme jsou ve veřejném provozu. Nejenom lékaři, ale také učitelé, právníci, kazatelé a tak dále. A teprve před zhruba 200 lety se v Německu, v tehdejším Prusku, pod vedením slavného učence Wilhelma von Humboldta, který se stal ministrem školství, vznikla reforma univerzity, která se vlastně vrátila k tomu starému způsobu, a vznikla takzvaná Humboldtovská myšlenka univerzity jako svobodného místa, kde lidé ukájejí svoji žízeň po poznalostech, po poznání, a končí tím, že napíší knížku. Takže humboldtovský student vstupoval na univerzitu, musíte si myslet, že neměl žádná stipendia, žádné úlevy, musel někdy i těm profesorům něco platit a tak dále. Ale nikdo po něm nic nechtěl, jenom to, že za vhodných pár let, prostě předstoupí s knížkou a obhájí před nějakým odborným grémiem. Z tohohle vznikla spousta skvělých prací. Na těch humboldtovských univerzitách vystudovali velcí vědci, velcí filozofové, velcí myslitelé. Nicméně byl to režim studia, který odpovídal jaksi velmi přísnému nebo velmi úzkému výběru zájemců. Ta humboldtovská univerzita předpokládala, že student, který vstupuje na univerzitu, je tak nadšený pro svoji vědu nebo pro svůj obor, že se bude živit, jak se dá, nějakými kondicemi nebo a tak dále, protože žádná stipendia nebyla, a že ho nemusí nikdo cestou kontrolovat. To od, řekněme, konce 19. století se vysokoškolské vzdělání ovšem začalo stávat podstatným požadavkem v běžných kariérách, a tak ten počet studentů neobyčejně rostl. Karlova univerzita v době těch humboldtovských reform měla pár set studentů, skutečných nadšenců, kdežto dnes má skoro 50 tisíc nebo dokonce víc. Takže to je nárůst o dva řády, a to samozřejmě znamená, že ta univerzita vypadá jinak. U nás je přesto ten víceméně svobodný způsob studia se přinejmenším v humanitních oborech na univerzitě zachoval až do druhé světové války, až do zavření vysokých škol, respektive až do reform Zdeňka Nejedlého v raných 50. letech, kdy se zavedl zase znovu ten princip, že student se připravuje na určité povolání v podstatě jako budoucí státní zaměstnanec. V tom komunistickém nebo jak
chcete, režimu. Student se připravoval na to, že bude inženýrem, učitelem, lékařem, právníkem a tak dále. A teprve po roce 90 se tohle trošku uvolnilo, nicméně to ten studijní ten program univerzity zůstal rozdělený na ty poměrně úzké obory, ale studentů dál přibylo a zároveň vzhledem k proměnám v té společnosti prudce ubylo těch pracovních příležitostí na celý život. Zatímco naši předkové vždycky počítali s tím, říkalo se povolání, a to povolání se považovalo za něco, co celý život vydrží. Když se někdo vyučil kovářem, tak jim zůstal až do smrti. Když se vyučil učitelem, zůstal jim až do smrti. Když se vyučil úředníkem, právníkem a tak dále. To je dneska jinak. Ano, jsou taková povolání, která jsou trvanlivá, jako třeba právě učitelské, ale velká část těch příležitostí uplatnění má krátkodobý charakter, ty věci se velmi mění a to nejenom ve vědách. No, když já jsem původně řemeslník a když se podívám na to, jak dnes vypadají řemesla, která jsem kdysi dělal, tak to je všechno úplně jinak, že ty technologie jsou jiné, nástroje jsou jiné, postupy jsou jiné. Prostě ti řemeslníci se museli přeučit. Totéž se týká vědců, odborných pracovníků ve všem možném. A na tohle se nám zdálo už za minulého režimu, že by měla univerzita reagovat. A to ne tím, nejenom tím, že se bude jakoby modernizovat, že bude jakoby ochotněji přijímat novinky, protože to je na univerzitě trošku potíž, že univerzitní učitel zpravidla učí to, co se sám naučil, a tedy tady vzniká jakási latence, nebo technik by řekl, dopravní zpoždění 10, 15, 20 let, než se ta novinka jaksi prokouše do toho univerzitního provozu. Já sám jsem před lety dálkově studoval matematiku, pracoval jsem u počítačů, a dokud jsme se učili, dokud jsme dělali prostě obecnou matematiku, tak to studium bylo skvělé. A moc rád na něj vzpomínám. Ale ve chvíli, kdy začalo, kdy se ta fakulta začala tvářit, že nás teď naučí něco prakticky použitelného, tak to bylo čím dál tím horší. Protože já už jsem tenkrát mnoho let pracoval s počítači a na té fakultě jsme se pořád ještě učili, vy už to asi jste nikdy neviděli, byly takové počítadla, které se točily kličkou a na těch jsme se učili řešit diferenciální rovnice, prostě byl to naprostý paskvil. Takže tohle není, jaksi to je něco, co po mém soudu univerzita nemůže nabídnout, takové to totální up to date. Co ale může nabídnout, je právě příprava na to, aby se to člověk podle toho, kam přijde, rychle naučil. Zvykl si se naučit to, co je potřeba. A to je smysl toho liberálního studia, které samozřejmě, že ke studiu, jak jsem hned už řekl, patří to, že se člověk musí něco pozitivního naučit, prostě musí něco vědět. Ale musí se především naučit s tím, co ví, dobře zacházet. A rozšiřovat to podle toho, co se po něm právě chce. Když dnes mluvíte s manažery velkých firm, personalisty a tak dále, tak si všichni stěžují na to, že absolventům českých vysokých škol chybějí právě tyhle dovednosti. Ještě jsem neslyšel, že by si někdo stěžoval, že ten absolvent neumí tu materii toho oboru, který studoval. Ale to, co mu chybí, podle nich je schopnost komunikovat, jo, číst, psát, mluvit. Jo. Chybí mu schopnost pracovat v týmu, chybí mu schopnost přizpůsobovat se, učit se nové věci. A konečně samozřejmě mu chybí dobrá úroveň jazykového vzdělání, rozumí se nejenom v češtině. Takže to je vlastně ve velmi hrubé zkratce náš program, do kterého jste vstoupili a kde tedy očekávám,
jsme už tenkrát před těma 20 nebo 15 lety, kdy fakulta vznikala, jsme věděli, že velká část 19-20 letých mladých lidí vlastně přesně neví, co by chtěli dělat. To dáno jednak tím, co antropologové nazývají neoténií, to znamená odkladem dospělosti, kdy mladí lidé rádi zůstávají doma a nic jim nechybí a věnují se zábavným věcem. Je to za druhé dáno tím, že málo kdy vidíte dospělé lidi při práci. Takže není tak snadné si vybrat. Jako když někdo žil v rodině řemeslníka a viděl každý den tatínka nebo dědečka, jak dělá sudy nebo zabíjí prasata. Ta představa je, naše představa je, že do toho bakalářského studia lidé přistupují s chutí, ale bez vyhraněného zájmu, bez specifikovaného zájmu. Když tahle možnost, takováhle možnost tu nebyla, docházelo velmi často k tomu, že studenti se přihlásili někam na nějaký obor, v podstatě podle náhodných kritérií, nějaký kamarád něco řekl, nebo něco viděli v televizi, nebo něco někde slyšeli, a pak zjistili, že to není ono a přecházeli z jednoho oboru na druhý. Tak tohle by vám ten liberální, ten náš program měl ušetřit a naopak vám měl poskytnout příležitost, abyste se v nějakém tom oboru našli, abyste si našli tu svoji cestičku, kterou chcete sledovat. Vy proto dnes je to tak, že větší polovina našich bakalářských absolventů pokračuje v nějakém magisterském studiu u nás nebo jinde, případně v cizině, a jenom menší část odchází do praktického života rovnou po bakalariátu. Nicméně je to skoro polovina. Lidé odcházejí do nejrůznějších povolání, hodně jich je v médiích, někteří jsou v cestovním ruchu, pracují, podnikají všechno možné, v nakladatelstvích. A kolega Pinc, který má je živá databáze na lidi a skoro všechny studenty si pamatuje za celá ta léta, tak mi jednou říkal s určitou hrdostí, že mluvčí tehdy ministrů, pět z mluvčích z tehdejších ministrů byli naši absolventi. A někteří z nich tam vydrželi velmi dlouho, protože měli jaksi pohyblivá ústa a uměli to. A tak tím neříkám, že by se z vás měli stát zrovna mluvčí ministrů vlády, to není tak úplně ideální kariéra. Ale v každém případě je to studium, které připravuje k těm proměnlivým podmínkám. Dneska je spousta povolání, která před 20 lety vůbec nebyla. Zrovna třeba mluvčí je něco, na co jsme si museli zvyknout až za posledních 15-20 let. Z toho to neznamená, že by... Přesto tedy z těch tisíců absolventů fakulty se i v té době určité recese se na pracáku octly desítky. Takže z toho uplatnění, myslím, nemusíte mít strach. Pokud tu příležitost využijete a tyhle věci se naučíte. Samozřejmě ve Spojených státech, kde jsme hledali inspiraci, jak jsem řekl, ten liberální režim studie je něco, co staré univerzity znaly, ale ku podivu do moderní doby to vydrželo vlastně hlavně v anglosaských zemích, kde nebyly velké politické převraty. Takže jistá část amerických univerzit takovéhle studium poskytuje. Říká se tomu buď liberal education, anebo také leadership education. Američani, jak víte, jsou takový přímočarí, nedělají si velký ciráty a tak vzdělávají pro vedení. To se u nás nedá říct, kdybychom chtěli vzdělávat pro vedení, tak by se tady začali rojit všelací kariéristé nebo
nebo šíbři a špatně by to dopadlo. Ale přece je to tak, že v každé společnosti se hledají lidé, kteří také jsou schopni vést. Schopni vést nějaký větší nebo menší kolektiv, nějakou skupinu, nějakou a tak dále. A to jsou právě lidé, kteří tyhle dovednosti nejvíc potřebují. To americké studium je ovšem mnohem jaksi ostřej, se mnohem, ještě mnohem ostřej liší od toho, co, od toho standardního vysokoškolského vzdělání, jak ho znáte u nás. Je totiž, prakticky se spočívá pouze v tom, že lidé čtou a diskutují. Jedna ta varianta se tady na některých školách zkoušela, to se jmenuje Great Books program. Ty Great Books tady, kde jaká knihovna má, protože ty americké univerzity to sem posílali po roce 90. To je tak asi 2 metry knih, kde je obsažena celá jakoby klasická literatura, počínaje starověkou až po Virginia Woolf a takovýhle lidi, beletrie, odborná literatura, filozofie, vědy. A ten program spočívá právě v tom, že studenti čtou z téhleté, z tohohle toho výběru a diskutují o tom a pak potom také něco napíší. Tak to je vlastně, to jsme si tehdy řekli, že to u nás není možné v tomhletom, v téhle radikální podobě. A tedy jsme si řekli, že to studium musí být založeno na nějakých, řekněme, vědách, sociálních, humanitních, které, a že jaksi tu materii, na které se tohle všechno člověk učí, že tím mají být odborné jednotlivé vědy. A no tak, jestli filozofie je věda nebo není, to teď nechme stranou, ale v každém případě to, na čem se máte naučit číst a psát, poslouchat a hovořit, kriticky myslet a tak dále, jsou vlastně obsahy nějakých sociálních humanitních věd. Proto jsme udělali jakýsi výběr z těch věd, kterými tedy ve studiu projdete. Historie, psychologie, ekonomie, antropologie, společenské vědy a filozofie, a které jaksi si každá dělá něco, ale zároveň by se tady měla podílet, je tak tady samozřejmě, že kolegové z těch jednotlivých modulů a kateder musí publikovat, musí pracovat odborně ve svém oboru, ale zároveň by vám měli pomoct, abyste se s tím oborem seznámili, abyste pochopili, o co tam jde, a případně si nějaký z nich vybrali jako pokračovat. To je, myslím, jakoby pro nás ideální kariéra studenta, přičemž samozřejmě není vůbec chyba, když student po bakalariátu toho nechá na chvíli nebo na déle a pak se po čase, až víc dozraje, zase ke studiu vrátí na nějakém vyšším stupni. Já jsem před pár lety jsem jeden semestr učil na jedné velmi dobré americké univerzitě, učil jsem graduované studenty, tedy po bakalariátu, a velká část z nich už měla za sebou nějakou sociální praxi. Ta sbírka byla velmi pestrá, byli to lidé z celého světa a měl jsem tam třeba amerického stíhače, který se právě vrátil z Afghánistánu a zapsal si kurz o lidských právech. Tam byli tam lidé z Indie, byli tam streetworkři z Jižní Ameriky a tak dále. Neobyčejně pestrá společnost. A právě proto, že ti lidé už měli nějakou životní zkušenost, tak byli neuvěřitelně jako disciplinovaní. Měl jsem asi 15-20 studentů. Nestalo se, že by někdo na přednášce chyběl. A akorát jsem měl trošku práci je přesvědčit, že nestačí, abychom jenom diskutovali o tom, co si myslíme, ale že je třeba se také něco naučit. Takže jsem si nakonec vymohl to, že na začátku jsem vždycky 20-30 minut něco vykládal a pak přišla diskuse. Ale to, že tam je nějaký hiát, nějaký odstup, nemusí být vůbec na škodu.
To, ta představa, jak tady fungují ty jednotlivé obory, u nás moduly, moduly nejsou katedry, protože student nepatří jednomu modulu, nýbrž ty moduly se dohromady podílejí na vytváření toho bakalářského programu. A ty jednotlivé obory by vám měly poskytnout jakési komplementární pohledy na člověka a na lidskou společnost. Asi možná to znáte, je velký rozdíl, jestli někdo, třeba historik, se umí na minulou dobu podívat jenom očima té jaksi politické historie, to znamená letopočty, panovníci, války, bitvy, velké události, anebo jestli je třeba zároveň schopen také se na to podívat jako na sociální dějiny, jestli ví o tom, jak lidé žili. Je dneska velká móda v historii dějiny každodennosti, jak se lidé oblékali, jak se živili, jak bydleli, jak se k sobě měli. Případně dějiny umění, které také jak si dodají tomu obrazu té minulosti docela jinou plastičnost, než se jenom učíte jména a data. Takže něco takového očekáváme, že byste se měli pokusit vytvořit z těch rozdílných pohledů se na člověka a na svět, na lidskou společnost, dívat, tu schopnost dívat se na ně různýma očima. To vůbec neznamená, že by se tím ty věci nějak zvlášť relativizovaly. Ty pohledy jsou komplementární a naopak, jak si dnes právě ve společenských a humanitních vědách se čím dál tím víc ukazuje, že tenhle širší pohled je produktivní. Proto všichni dnes horují pro interdisciplinaritu a já nevím co všechno, protože se ukazuje, že to je ten způsob, jakým se dá poznání třeba právě minulosti prohloubit. Něco podobného se děje ve filozofii, v sociologii a v dalších oborech, samozřejmě v psychologii. Tahle ta širší vzdělanost je zároveň předpoklad pro nejenom pro hlubší porozumění tomu tématu, ale je to také inspirace pro to být v tom daném oboru tvořivý, něco vymyslet, něco zkonstruovat, něco objevit. A tuhle samozřejmě bychom tady moc rádi viděli. Čím víc, tím lépe. To neznamená, že nutně to musí všechno postavit zhůru nohama. No, tak také přicházejí studenti, kteří si představují, že to je všecko špatně. Tak se snažíme přesvědčit, že úplně všechno třeba ne, ale ten základní impetus, ta potřeba něco vymyslet, objevit, je velmi žádoucí a byl bych rád, kdyby tady jaksi se jí nekladly překážky. Když něco člověk vymyslí, tak musí počítat s nějakou opozicí, s kritikou, sám se na ní má podílet a tak dále, to je přirozené, ale to, že jaksi určitá míra vlastní tvořivosti je žádoucí, to by mělo být samozřejmé. Já teď bych rád ukázal, a už jsem několikrát řekl o tom, že student potřebuje do toho studia chuť. Pokud je motivován jenom nějakým cílem, tak nějakým určitým cílem, rozumí se třeba diplomem, tak to studium nemůže za moc stát. Student by měl přijít s tou základní výbavou, kterou dostáváme v dětství, totiž zvědavostí. Zvědavostí, schopností zajímat se o věci. To je, možná jste slyšeli, když se Darwina ptali, kdy se nejvíc naučil, řekl bez váhání v prvních dvou letech. A skutečně je to tak, že ta největší kvantum, největší objem toho, co se člověk potřebuje naučit, se naučí v raném dětství. A pak na tom spíš jenom jako dál pracuje, na tom, co s čím začal. Tady
Ale a rád říkám, že taková zvláštní charakteristika té západní, řekněme, nebo euroamerické civilizace a kultury, jeden velmi důležitý rys spočívá v tom, že ona tuhle zvědavost přestala považovat za dětinskou. V normální společnosti se dětem zvědavost toleruje. Ale očekává se, že v určitém věku už lidé vědí, co potřebují a už zvědaví přestanou být. Tahle ta vášní kultura nebo civilizace se vyznačuje tím, že si začala tu zvědavost pěstovat a přestala se smát lidem, kteří i v dospělém věku se věnují nějaké podivné činnosti. Jo, takový prototyp je Tales z Miletu, o kterém se vypravuje ta hezká příhoda, jak Tales byl filozof a astronom, který zkoumal, co se to na té obloze děje. A dělal to s takovým zaujetím, že chodil po dvorku a koukal nahoru a spadl do studny. A nějaká dívka, která tam šla okolo, vytáhla ze studny a pěkně mu vynadala, že proč se koukáš na nebe a nekoukáš před sebe. Tak vždycky říkám, to je jaksi prototyp Evropana, člověk, který se kouká, protože ho něco zajímá. A to ne proto, že by to bylo k jídlu, že tam nahoře nic k jídlu není, tenkrát to nebylo ani na Nobelovku nebo na nějaký. No. A přece to lidé dělali a takhle vznikla evropská věda. Evropská věda je kultivovaná zvědavost. Z téhleté trošku jinak, nebo ale podobně, to říká Platón. Podle Platóna začátek filozofie je úžas. Tauma. To je schopnost podivovat se obyčejným věcem. Ten platonský úžas není to, co dnes hledají turisté v Nepálu a v Austrálii a nevím kde, v Antarktidě, kam složitě cestují a čekají, že tam bude něco úžasného. Na místě je něco úžasného, ale takového, do čeho nevidíme a čemu nerozumíme. Ten filozofický úžas je schopnost divit se, žasnout nad běžnými věcmi. A to se nejlépe dá ukázat na příkladě, s odpuštěním zvolím příklad filozofický, respektive fenomenologický, protože je to můj obor. Něco podobného se dá udělat v matematice, něco podobného se dá udělat v každé vědě. To je to, co skutečného vědce motivuje. Když si vezmete, prostě ten filozofický úžas spočívá v tom, že jste schopni vidět zvláštní věci tam, kde je nikdo jiný nevidí, kde běžně nevidíme. Tak jo, můj oblíbený příklad je vidět. Jak vidíme, je věc, kterou jste se učili. Učili jste se čočka, sítnice, čípky, tyčinky. Teď vás nechci zkoušet, ale tohle jste se všechno jistě učili. A tím, jak si se ta věc pokládá za vyřízenou a většinou si s ní také vystačíme. Pak ovšem vzniknou takové paradoxní situace, jako jsou třeba smyslové omily, klamy, kde najednou ten viděním vydává falešné signály. Slavný příklad je, když je horko, tak asfaltka vypadá, jako kdyby byla mokrá. To je velmi podivný fenomén, který dnes umíme vysvětlit lomem světla a tak dále, ale pokud jste si ho někdy všimli, když opravdu praží na asfaltku a jedete autem, tak se vám zdá, že to je mokrý. A začínající člověk, který to vidí prvně, je to tak přesvědčivé, že třeba zastaví a šáhne si. Zastaví, tak zjistí, že ona mokrá není, kde by se to vzalo. Ale to je jakoby okrajový příklad. Mnohem důležitější je podívat se na to, jak podivuhodná věc se děje, jakmile otevřeme oči. Už jsem řekl, že asi jste se učili takové tu fyziologii vnímání, čočka, zaostření, sítnice, tak dále.
Ale a může vzniknout dojem, že náš zrak je něco jako, řekněme, televizní kamera nebo kamera. Jenže ona nemůže fungovat jako kamera. Lidské neurony nejsou tak rychlé, aby mohly snímat obrázky za sebou. A člověk také, že kamery to řeší tím, že ten obrázek rozdělí do řádků a teď ho skenují. Že? Berou bod po bodě a bod po bodě snímají a vysílají. Jenže s tím bychom si vůbec nepomohli. My, když otevřeme oči, tak nic neskenujeme. Máme otevřené oči a vidíme něco. To, co vidíme, to zorné pole, je velmi zvláštní a na rozdíl od obrazovky nebo promítacího plátna nemá žádné okraje. Jo? Nevím, jestli jste si toho někdy všimli, ale dokud máte jakž tak zdravý zrak, tak nemáte žádné okraje. Teprve lidé při určitých typech třeba mozkové mrtvice se vám udělá okraj zorného pole, protože tam něco přestane fungovat. To, co vás se ve škole učili, vykládá jenom to, že na tu sítnici vám dopadají barevné skvrny. Na té sítnici jste schopni rozlišit několik milionů, možná víc, barevných bodů, které mají určitou barvu, intenzitu, jas, a z kterých se vám ale, a které tvoří jakési skvrny. Ale vy, když otevřete oči, tak nevidíte žádné skvrny, ale vidíte židle, lidi, květiny, okna, domy, auta a tak dále. To vůbec není samozřejmá věc. Kde se to bere? Jak to, že vidíme věci? Velké filozofické téma. Když se vám dostane do ruky něco, co vidíte poprvé, s čím nemáte žádnou zkušenost, jako je třeba, já nevím, rentgenový snímek hlavy, tak máte stejně dobré oči jako ten chirurg, ale na rozdíl od něho doslova na tom snímku nevidíte nic. Vidíte sice stejné šmouhy, světlejší, tmavší, ale že byste na nich něco viděli, nemůžete říct. Když ten chirurg se na to podívá, řekne, no jo, tady je fraktura. Jo, tady někde jedna z těch čárek, kterých je tam tisíc, je důležitá a to je zlomenina fraktura. To lidský zrak je neuvěřitelně citlivý. Asi víte, že ten práh vnímání je několik světelných kvant, a tedy nemůže být o mnoho vyšší, větší, ta citlivost. Ale to, jak se z té mozaiky bodů vytvoří ten obraz, je dodnes vlastně záhada. Jak to? A přitom pro nás to funguje naprosto samozřejmě, že třeba tady přece uvidím většinou obličeje, vidím lidi. I když z vás vidím jenom kousek, tak mě ani nenapadne, že bych mohl ty části, které vidím, počítat každou zvlášť. Kdybych řekl, spočítejte lidi v sále, tak to každý z vás snadno dokáže, protože ví, že za tím uchem, které vyčnívá někde, je ten zbývající člověk, kterého nevidím. Ještě lepší je to, když lidé sedí za stolem a je jim vidět nohy a hlavu. Že? Tak i tam normální člověk ani nezapochybuje, mu jasné, že zatím je ten zbytek, tělo, které není vidět. A že ty nohy a ta hlava patří k sobě. To všechno jsou věci, které na těch skvrnách nejsou. Ty skvrny nic takového neobsahují. Jakési pochopení těch skvrn, které vám umožňuje říct, tamhle sedí člověk. Jeden, dva, tři a tak dále. Každý z nás je jiný a přitom jsme schopni říct, rozumíme, co je člověk, ačkoliv každý z vás je jiný, tak bychom byli schopni vás spočítat. Každý z nás. Ta další taková neuvěřitelná vlastnost zraku je to, že umíme vidět pohyb. To je dnes vypadá méně tajuplně, protože známe televizi a film, kde se ten pohyb dá nasimulovat. Ale ve skutečnosti ani na televizní obrazovce, ani ve filmu vlastně žádný pohyb není. Jediný pohyb je střídání obrázku. Jo, ta
ta pohyblivá scéna se musí nasekat do obrázku 25 až 50 za sekundu a ty se promítnou rychle za sebou, takže právě ta naše schopnost tohle nějak propojit vytváří iluzi toho pohybu. Ale na filmu se nic nehýbe, kromě toho filmu samého. Takže tím filmem se ten pohyb vysvětlit nedá. To je jenom jakési šídítko. Možná jste si všimli, když někdy to nefunguje a prozradí se to. Když je v detektivce, když je v koubojce farmářský vůz s těma loukotěma a jede rychle, tak se najednou stane, že ve filmu vidíte, jak se ty kola točí v obráceně. To znáte. Stroboskopický efekt. A na tom se ukáže, že to je jinak. To, že my vidíme pohyb, je strašně paradoxní věc. Protože pohyb není okamžitý. Když vezmete nějaký okamžik, tak v okamžiku se žádný pohyb neděje. On se děje v čase. A tedy to, že vidíme pohyb, je nějaká schopnost, jak si podržet to, co bylo, a nějak ho porovnat s tím, co přichází. Tohle sice umíme zaznamenat, ale pochopit, jak je velmi paradoxní a myslím, že dodnes si s tím nikdo úplně neví rady. Takovýchhle podobných věcí je celá řada, nebudu se pouštět do detailů, ale ještě řeknu jednu věc, a to je jaksi naše schopnost vnímat mnoha smysly. Člověk má 5, 6, 7, 8 smyslů, jak podle koho, ale i když vezmu těch klasických 5, tak sice pro člověka tím hlavním orientačním smyslem je samozřejmě zrak. Nicméně, když ten pohled nikdy tomu reálnému pohledu nikdy nechybí nějaký sluchový vjem. Když v televizi vypnete zvuk, tak je to pro legraci, že tam někdo chodí, někdo sedí a takhle dělá pusou a co se to tam vlastně děje. Ten dojem reality vyžaduje, aby tyhle věci šly pohromadě, a v normálním životě dokonce právě tak potřebujeme si tu věc potvrdit amatem. Je těžké, když chodíte do muzea, tak tam všude je napsáno nedotýkat se, ale přesvědčte o tom malé děti, které chtějí tu věc poznat a tak si na ní také chtějí sáhnout. A i my, když máme pochybnost, jestli jsme v bdělém stavu nebo nějak ovíněni nebo tak, tak si šáhneme na nos a pokud to funguje, tak je všechno v pořádku. Podobně samozřejmě k některým patří čich, patří chuť a tak dále. Podobně tak jako k tomu dojmu skutečnosti patří třeba, ač si to člověk neuvědomuje, patří i ten jaksi vjem tíže. To, že když sedíme, tak nás to tlačí do zadku. To je taky součást toho, že se cítíme být v té skutečnosti. Když stoupneme, je to jinak a tak dále. Když si lehnete, je to jinak. Tahle schopnost ještě navíc kombinovat smysly a teď na základě toho si vytvořit živý dojem něčeho, co je přede mnou, to je pozoruhodná věc. Když se takhle tady podívám, tak bych vlastně teoreticky měl umět nakreslit to, co vidím. To bych si netroufl, protože je to příliš složité a bohaté a nemám tu schopnost kreslit karikatury, zjednodušit ty obličeje. Naopak bych byl poměrně snadno schopen nakreslit půdorys, plán té místnosti. Něco, co jsem nikdy neviděl, a co asi nikdy neuvidím, že? To bych musel být někde tady nahoře a tam by mě bránil strop. Prostě půdorys je něco, co nikdo nikdy neviděl a přece je to nejsnazší, čím každému znázorníme, jak se vchodí k nám domů. Když někomu chcete ukázat, jak se jde k vám domů, tak mu nakreslíte plánek. Také něco, co jste nikdy neviděli a co zjednodušuje. Tohleto jaksi
patří k tomu zpracování toho zorného pole a té naší zkušenosti. A a budeme časem, doufám, se k tomu dostanete v nějakých přednáškách, budete příliš přemýšlet o tom, co se to vlastně děje, když docela normálně se díváme. Ještě řeknu jednu věc. Když přijdete domů a je tam prostřeno na stole, tak bez dalšího vidíte, že ty talíře jsou kulatý. Ačkoliv je skoro nikdy jako kulatý nevidíte. Jenom když mejete nádobí a dáte si talíř takhle kolmo před oči, tak ho vidíte jako kruhový. Za všech normálních okolností ho vidíte jako elipsu. Ale vůbec vás nenápadne, že by mohl být jiný než kruhový, protože tak znáte talíř. Totéž se týká pravouhlých útvarů. Vezmu list papíru, tak v perspektivě ho samozřejmě vidím jako na sítnici na lichoběžník, protože tam působí perspektiva, ty linie se zbíhají. A přece vím, že je pravouhlý plus minus a nemusím se o tom nijak zvlášť přesvědčit. Takže i taková triviální věc, jako je vnímání, sebe v tom prostředí, je velmi zajímavá, složitá a plná takovýchhle nerozřešených otázek. Takže to je, přátelé, myslím, tak asi to, co jsem vám měl říct. Asi bych bylo slušné se teď zeptat, jestli máte nějaké poznámky k tomu, námitky, dodatky nebo podobně. Byl bych rád, ale nenutím vás k tomu. Za to jsem vám chtěl poděkovat, že v tuto kritickou dobu po obědě, pokud mohu soudit, tady nikdo neusnul. To je sen každého přednášejícího, zejména v době po obědě. Takže vám děkuju. Mějte se pěkně a vesele studujte. Začněte hned zítra.